jednou z největších a současně nejpozoruhodnějších staveb, kterou v roce 1995 stavby silnic a železnic závod 9 Řevnice realizoval, byla rekonstrukce železničního mostu v Poříčanech. Celé stavbě předcházela veřejná soutěž, ve které zvítězil odštěpný závod 4 Praha také díky samostatné nabídce výstavby mostu provedené odštěpným závodem 9 Řevnice. Vítěz jako jediný nabídl rychlou výstavbu při současném zachování provozu na dvou kolejích. Tato rychlost způsobila, že na stavbě mohla být použita prefabrikovaná vrchní stavba, včetně prefabrikovaných úložních prahů. Spodní stavba byla ředitelstvím Českých drah změněna na monolitickou. Z důvodu urychlení demolice byla použita pokroková metoda řezání staré betonové konstrukce diamantovým lanem. Tento postup zkrátil celou destrukci původního klenbového mostu. Jak už bylo řečeno, kromě vysoké kvality díla byla rozhodující rychlost výstavby, protože se most nachází na hlavním koridoru. Pro založení základu byl vypracován samostatný projekt, který maximálně využívá základy starého klenbového mostu. Ty však musely být podchyceny tryskovou injektáží. Dno říčky Šembera a indulace před a za mostem byly zpevněny hrubým štěrkem a dno bylo sníženo. Vody byly svedeny provizorně do dvou ocelových rour a na nich byla vybudována zpevněná plocha pro manipulaci a montáž. Harmonogram prací, který byl pro stavbu vypracován, počítal i s přeložením všech inženýrských sítí tak, aby nebyly zasaženy výkopovými pracemi. Většina z nich byla umístěna na provizorním mostě. Po dokončení rekonstrukce budou tyto kabely uloženy do kabelových chrániček na štěrkovém loži mezi římsami. Inženýrsko-geologický průzkum vypracoval SUDOP Pardubice. Sonda by bylo zjištěno, že se v místě mostu nachází vlhký jíl a v hloubkách 6 až 13 metrů slabě navětralý slínovec. V průběhu stavby byla ověřována skutečná poloha vrstvy slínovce. Samotné základy jsou monolitické. Minimální krytí třmínků a spon je 40 mm. Jmenovité krytí je u monolitického základu bloků stěn a křídel 50 mm. U středních podpěr je na straně říčky Šembera beton základních bloků v dotyku s tekoucí vodou a proto je krytí zvětšeno na 90 mm a výstuž doplněna karysítí. Pro vlastní spodní stavbu bylo použito bednění německé firmy Perry, které se už tolikrát osvědčilo. Samotné pilíře byly betonovány najednou. V každém pilíři byly zabetonovány kotevní trny na úložné prahy, a to s neobyčejně vysokou přesností. Stručná charakteristika vypadá docela jednoduše,
ale to může zmýlit pouze neskušeného. V praxi to znamená úžasnou souhru železářů, betonářů, tesařů a hlavně nepromarnění ani hodiny času. Ke spodní stavbě náleží také křídla, která jsou svahová, odkloněná od roviny krajních opěr o 20 stupňů. Jsou zhotovena z betonu 330 a jsou od krajních opěr oddělena dilatační spárou dloužky 20 mm, která je vyplněna polystyrenem. Na rubu a líci je vyplněna trvale pružným tmelem. Vzhledem k většímu namáhání krajních opěr zemním tlakem, smršťováním a teplotními změnami jsou mezi krajní opěrou a střední opěrou rozpěrná žebra. Tato žebra rozpírají oba základy a tím je zajištěno, že vodorovné síly působící na krajní opěru budou přenášet oba základové bloky. Výšková úroveň horního povrchu základu původního mostu byla podle projektu na kótě 197,50 a podle geologického průzkumu na kótě 197,10, tedy s rozdílem 40 cm. Tato tloušťka podkladního betonu mezi základy prvního mostu a základovými bloky křídel je upřesněna podle skutečného tvaru původních základů. Pokud by rozdíl byl větší než 250 mm, musela by být upravena výstuž základových bloků. To nakonec nebylo zapotřebí. Aby došlo k dokonalému spojení starých a nových základů, byly do předvrtaných otvorů vloženy kotvy z betonářské oceli o průměru 25 mm v množství 4 kusy na 1 metr čtvereční. Vrty byly potom zality cementovou maltou. Pro tak rozsáhlou stavbu, jakou byla rekonstrukce tohoto mostu, nebyla ekonomická stránka věcí zanedbatelnou. Proto bylo rozhodnuto, že vrchní mostovka bude vyrobena přímo na místě.
Jednotlivé prefabrikáty byly vyrobeny na speciální dráze s vysokou přesností, a to řádově do půl centimetru odchylky. Mimořádná pozornost musela být věnována kanálům na předpínací tyče a souososti otvorů na kotvení vrchní stavby s úložnými práhy. Přes poměrně primitivní podmínky byla tato přesnost dodržena. Pro samotnou montáž vrchní stavby byla zřízena speciální dráha z materiálu pyžmo, která umožnila zasunutí až 60 tun těžkých prefabrikátů mostovky na své místo. Samotná výroba desek musela probíhat v dostatečném předstihu před začátkem montáže tak, aby byla zaručena pevnost betonu. Úložné práhy byly vyrobeny ve výrobně v Řeporyjích s vysokou přesností a ve výborné kvalitě. Byl květen a přišel déšť. No a kdo byl pánem na stavbě, posuďte sami. Nic nebyly platné mnohatunové jeřáby, výkonné buldozery a nákladní auta. Člověk, který vše vymyslel do posledního detailu,
se musel znovu sklonit před samotnou přírodou. Asi týdenní zdržení, které povodeň způsobila, vyvolalo vrásky na čele nejednoho ze stavbařů, a tak, jakmile to bylo možné, začala montáž vrchní mostovky. Jak už bylo řečeno, převoz na krátkou vzdálenost nebyl složitý. Složitější však byla samotná montáž. Za pomoci těžké techniky byly jednotlivé kusy položeny na připravenou dráhu a zasunuty na místo. Aby byl zaručen přenos příčných smykových sil mezi jednotlivými deskami, byly desky vyrobeny s příčnými ozuby, které do sebe zapadají. V místech uložení desek jsou další úložné ozuby, které zapadají do žlábků v úložných prazích. Otvory v desce a v úložném prahu jsou při montáži prostrčeny kotevní roubíky z oceli řady 52 o průměru 40 mm. Potom je spára zalita. Nosná konstrukce je navržena jako soustava tří prostých rozepřených nosníků o rozpětí 664 cm. Desky jsou příčně předepnuty předpínacími tyčemi HPT40. Ty jsou výrobkem Staveb silnic a železnic závodu 8. Povrch desek je navržen přímo ve sklonu 2%, aby bylo zajištěno dokonalé odvodnění mostu.
Spodní stavba je od vrchní oddělena epoxidem a podle měření bludných proudů je tato izolace 100%. Samotná izolace na mostovce je z natavovacích pásů Brabant. Je poprvé použita v České republice a podle francouzského výrobce nemusí být pásy celoplošně nataveny. Nataveny jsou pouze ve spojích. Na mostovce je dilatace podpovrchová PPD20 vyráběná odštěpným závodem 8 v licenci firmy SHV. Nové technologie to nebylo pouze usazení osvětlovacích sloupů pomocí vrtulníku, ale byly použity i na mostě při jeho rekonstrukci. Připomeňme znovu samotnou demolici a první oddělení staré konstrukce pomocí diamantového lana. Dále použití expanzní malty firmy Sika mezi úložnými prahy a dříky pilíře. Poprvé byly použity izolační pásy Brabant, a poprvé bylo použito epoxidu jako izolace proti bludným proudům. A tak byla s velkým úspěchem dokončena první etapa, která trvala od 13. února 1995 do 5. června téhož roku. Stavba mostu i přes povodeň, včetně práce subdodavatelů, trvala neuvěřitelných 12 týdnů, což je u nás skutečně výjimečné. Vlastní stavba mostu díky součinnosti odštěpných závodů 9 a 4 byla dokončena za pouhých 8 týdnů. Takové tempo výstavby je zcela výjimečné, tak jako je výlučné postavení odštěpného závodu 9 Řevnice, který stavbu realizoval.